Ahoj, já jsem Natálie a společně s Lukášem Veselým pracuji na projektu Gamebase. Gamebase je komunitní a vzdělávací game dev centrum v Brně. Naše dvě hlavní služby jsou Gamebase Inkubátor a Gamebase Cowork. A teď bych vám ráda víc přiblížila Gamebase Cowork. Gamebase Cowork je open space prostor v centru Brna pro herní vývojáře, ať už studenty nebo OSVČ zaměstnance. Je možnost si zde zamluvit pracovní místo, kde máte k dispozici monitor a periférie kdykoliv 24/7. Chceme, aby se herní vývojáři setkávali a poznávali mezi sebou. Trochu jsme upevňovali komunitu, vytvářeli nové příležitosti a spolupráce. To se snažíme podpořit různýma akcemi, které připravujeme. Například snídaně, kde se lidi z coworku a z inkubátoru můžou potkat, seznámit, představit si svoje projekty navzájem, anebo probíráme různá témata, jako například závislé a nezávislé vydávání herních projektů, nebo jak začít vlastně hru dělat, jaký má kdo způsoby a metody. Nebo připravujeme workshopy vzdělávací, například můžu zmínit proběhlý workshop na Unreal Engine, který proběhl v prosinci. Cowork je momentálně do konce března bez poplatků, ale i potom bychom rádi vytvořili jako příznivé cenové podmínky, hlavně pro studenty. A je to pro nás spíš fakt příležitost pro začínající vývojáře, aby se mohli kde potkávat. Nechcem úplně z toho dělat nějakou předraženou službu. A teď bych vám ráda představila členy našem coworku, kteří zde pracují, odkud přicházejí a jaký jsou jejich motivace cowork navštěvovat. Ahoj, já jsem Dominik a s kamarádem Michalem máme malý herní studio. A vlastně, jak to tak bývá, tak většina těch malých studií začíná doma, což po x letech už začne být docela zdrcující, takže jsem rád, že nějaký Gamebase existuje, protože tady přijdu a potkám tady mladí lidi nadšený, co dělají různé projekty, pokecáme o jejich zkušenostech, o mých zkušenostech a člověk se může socializovat a inspirovat. My vlastně jsme se potkali v předchozím jako v zaměstnání v Madfingeru a tam vlastně jsme společně nějak jako si pinkali nápady, oba dva jsme měli nějakou jako chuť udělat nějaký vlastní projekty. Až jsme jednou vlastně eventuálně se osamostatnili a zkusili do toho jít, vlastně založili pak studio. A máme na kontě jednu úspěšnou hru s tím, že vlastně máme jeden další velký projekt, který je těsně před vydáním a spoustu prototypů. No a Gamebase je pro nás teďka jako kdyby taková základna, kde můžeme přijít a pracovat v klidu na těch projektech a pokecat s ostatníma lidma, takže super, jsem rád, že to existuje. Ahoj, jsem Val a studuji na fakultě informatiky Masarykovy univerzity. A do coworku jsem se dostala vlastně přes svého kamaráda a vedoucího bakalářky, s tím, že tady to místo nám nabízí skvělou možnost se potkávat, konzultovat, má všechno potřebné vybavení a za nás je asi nejlepší ta flexibilita, se kterou si prostě zároveň rezervujeme stůl a nemusíme řešit, jak moc dopředu nebo jestli nějak pravidelně. A zároveň tam máme spoustu inspirativních lidí kolem nás, což je pro vývoj her absolutně úžasný. Vyvíjíme edukační hru pro výuku informatiky na základních školách, kdy každé dítě se vlastně staví vlastní městečko v paměti, kdy jednotlivé budovy reprezentují aplikace a penízky dostávají za různé čtení textů, koukání na videa, která pravděpodobně budou dodaná Českou televizí. A potom přes minihry si ověřují ty znalosti, aplikují a opravdu se snažíme jet spíš na game-based learning, než jenom gamifikaci. Já jsem Nick a momentálně pracuji v týmu Monimus v rámci inkubátoru. Ale předtím, než jsme se s kolegou přihlásili do inkubátoru, tak jsme si řekli, že by bylo vhodné vyzkoušet si práci v coworku. Jakožto studenti, kteří neměli žádné předchozí zkušenosti, tak jsme z toho byli docela nervózní. Původně jsme se teda chtěli hlásit rovnou do inkubátoru, ale vlastně jsme neměli ani vizi úplně hotovou, takže jsme si řekli, že sem přijdeme
A věděli jsme, že tady budou lidi, kteří už prostě klidně 20 let tvoří v herním průmyslu a hráli jsme jejich hry a podobně, ale hned, co jsme sem přišli první den, tak jsme zjistili, že ta atmosféra je super a ty lidi, co tady pracují, tak klidně sami přijdou a zeptají se, na jakém projektu děláš a je v nich vidět ten zájem o tu herní tvorbu a že nějaká hierarchie tady vůbec jako nefunguje, že všichni jsme prostě tvůrci a je jedno, jaký máme background nebo kolik máme zkušeností. Sídlíme v kreativním hubu Kunst v Brně. Když navštívíte web, vyplníte v coworku formulář, kde si vezmeme od vás základní údaje, domluvíme si schůzku, většinou to bývá v úterý. Já vás tady provedu tím prostorem a vyřešíme spolu přístupy, ať už jsem do coworku, tak do Kunstu. A to je vlastně všechno, pak už můžete cowork navštěvovat podle vašich potřeb. Veškeré informace najdete u nás na webu gamebase.cz anebo se můžete připojit na Discordovou skupinu Gamebase. Budeme se na vás těšit. Díky.